Čau, čili já vás vítám u druhého dílu naší série Outlast. Skončil jsem posledně v basementu klačů v tom aktivování těch posraných pump hnusných u toho husnáka skurvenýho. Nicméně, jak jsem říkal posledně, tak jsem to trošku podělal v tom smyslu, že jsem jakoby hrál tu hru dál, ale bohužel natáčení mi jaksi failnulo. Vůbec to nebyla moje chyba, je mi to úplně jedno, ale prostě teďka to hraju už ofiko. Čili teď se potřebuju dostat k tomu hlavnímu uzávěru. Čili já lezu ven. Aha, tamhle je husák skurvený, takže já jdu zpátky do těch zasraných kojí. A počkáme si, až projde. Já teda bych to mohl risknout, ale prostě nechci u toho ztrácet moc času, protože pak je to zbytečná ztráta času a já bych nerad to video 100krát stříhal. No, tak co hnusáku skurvenej. Co? Nevidím ho, takže vezmeme ven. Aha, on je támhle. Hej, to je fakt bukva, ty vole. Trapáku, dobrý, kam jdeš? Bojíš co, mrtko, Co? Teda jako pravda, že se ho bojím já, no, ale tak to už je vedlejší. Kam on jde, ty vole? Já mám fakt bobky, že on teďka vyleze. Hej, tak kde je? Kde je? Hej, děláš si prdel. A je to v pičný, tak já běžím. Já běžím, já teda už naštěstí vím, kam mám běžet, čili tam běžím přímo bez zdržování. Tady jsou dveře. Tohle musím aktivovat. Okamžitě se tady schovat. Tak, dobrý. Teď teda jsme udělali to hlavní, nebo to hlavní. Teď teda můžeme k tomu hlavnímu vypínači, který je teda ve prostřed té místnosti. On teďka přijde sem. Tuším. Aby čeknul vlastně... Jo, je tady. Žide. Ne, že bych jako nějak neměl rád židy prostě, ale... Je to žid? Kurva ne. Dobrý. To já vůbec neměřím čas, do prdele. Kolik je? 43, jdeme tomu 5 minut. Tak. Teď si musím rozmyslet, jak to udělám, protože tam... Teď to tam je docela sporný, protože on v podstatě můžu jenom projít tu jednou částí zpátky. Tam ta druhá cesta je slepá. Čili já teď budu váhat, jestli to mám rašnout, anebo jestli takticky budu čekat zpoza rohu. Jestli ho uvidím a jestli ho budu nějak... Nejmysno. Já tuším, že to byla ještě nějaká baterka, ne? Někde. No nic, to je jedno. Teď si ho... Je tam? Není tam. Tam bude, já se poseru. Je tam a jde sem. Takže... Jdu zpátky. Sem ke mně. Já to jebu, ty vole. Fakt jako já tady klidně budu na ten, to je jedno, ty vole, ale... Ne, vlastně nechci, já to musím rychle. Já to nesnáším tohle, fakt, ty vole. Tohle posraný čekání na nic, ty vole. Jak co buzíku? Je to prostě rašnu. Seru na to. A jestli mě zabije, tak ho zabiju, ty vole. Myslím, co hejbe, jak ta ventilačka. Trošku zgličovaná, ale OK. Tak co, buzíku, jdeš? Teď tady vedle mě váš, bych se postaral, ty vole. OK, takže...
Kurva, schovej se, ty pičo. Teď mě viděl, ty vole. To je takovej posránek. No, tak mám štěstí, že otevřel druhou kabinku. Pedibutku. Momentálně pro mě. Hej, to je fakt bukva, ty vole. To je další baterie v prdeli, jako. Jako to je v prdeli, ty vole. Já to prostě rašnu. Prostě to rašnu, jako. Potom, jo, já půjdu zpátky a budu muset přibít baterku posledně. Tak to je solidně v prdeli. Každopádně to udělat musím prostě, protože jako bez baterky tady jsem úplně namydlený. No. Co teď? Lezeme ven. Prostě běžím. Fuck it. Mě tam žít skurvenej. Dozadu. Teď je naše šance. Now or that. Ty piču, tak já, to jsem se lek do píči. Sekundu a běž a musíme zpátky do toho startu. Protože jestli nás teďka zabije, tak já nevím, tak já, rezignu. Dobrý, v klidu. Pičeme se, že šel vedle, ty vole, to prdele. A dost. Fakt jako... Ruzerant, skurvenej, ty vole. Nesnáším tu hru. Hej, kde je? Kde je bukva? Tam není. Taky ne. Ježiši, to je retard. Tak a já to zmáčknu a běžím do piče. A běž! Ty vole, zdrhej. Elektřina běží. Yes, a my můžeme pryč. S radostí vám oznamuji, že vidím poslatné slovíčko saving. A běžím si odemknout hlavní dveře. A mazem do piče. Aha. Tak to nebude tak lehký, jak jsem si myslel. Samozřejmě. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can Teď you? nám vlastně ukazuje, co se stalo se zasahovou jednou, která tam teda přišla, aby vyšetřila vlastně, co tam děje. A teda vlastně odhalujou toho hlavního záporáka Ball Ridera. Vlastně taký si duch. Přízrak. No, Priest nás prostě zdrogoval. Priest nás suverénně zdrogoval a má to v piči, no prostě. No a... Teď se probouzíme v cele. Bůh ví, co s náma udělal, jestli nás to já nevím. No, co měj prísti, že jo. Než by teda byl nějaký děcko, ale jako... No. Tady se mi teda vůbec nelíbí, protože tady je takový nápisy hnusný. Bych rád ven. Hej, ty vole. No, jo, oni pustí. No, hodnej kluk. To. Jestli chce drogu, tak už ne, že jo. OK. Já tady... Piču, vole, kurva. Hajzledem. Tady mám nějakou psychózu, je debilové. Tady někde tuším je takovej blbec. Jo, a ten má tí hlavou do těch pilíř a do zdí. No jasný.
že já se na to, kurva, nevysral. Prostě... Já se na to vyseru. Přijdeš domů a máš 100 úkolů. Ne prostě. Prostě... Máš 6 zkoušek zítra, máš 15 úkolů, 3 seminárky a jediný co děláš je tohleto. Seru, kurva, na to. Ok, nebudu zdržovat. Já teď tuším musím tady někudy. Myslím si jistý, který to byly dveře. Ale vím, že tady někde v nějakých dveřích bude úplně hrozný jumpscare a já to nechci. Já to nejdi. Hej, tak co děláš, vole? Tady určitě, vole. Tam nejdu. Fuj. Tady? Tady? Jo, tady to je. Yes. Yes. Teda si s dovolením zapnu kamerku. Jo. A nám dochází baterie. Vole. Víte co? What the fuck is the matter with you? What the fuck is the matter with you? What's the fuck matter with you, man? Baterie, nice. Ty momentálně potřebuju hůkot. Jako, teda hůkot. Potřebuje fakt mega teďka. Jo, teď musíme po té straně. Opět prostě. Já na to sedu. A teď jsme momentálně v tom místě, kde byly ty dva penisy. V pohodě, drogy budou. Jo. Tohle to se mi fakt teda jako nelíbí. God always provides a way. Follow the blood. Následuj krev. Compression. Další saving. Čeknu tady, jestli tady není nějaká baterka náhodou. Není. Máme 2 baterky, takže budeme šetřit. Já teda, když jsem to kdysi hrál, to je fakt mega dávno. Tak si pamatuju jednu věc a to, že jsem to celý odehrál s kamerou. Jo, dolů potom dokumenty, takže vezmeme. Já myslím, že to tady píšu schválně. Jasný. To jsou prostě jako... Jako mohl bych, ale prostě to by trvalo a potom bych došel prostě do... A? Jo. Experiment. Ok, dík za informaci, chlape. Tady by se... Obejde zase nějaká baterka. Není. Tak, no nic mi... Closing doors behind you will slow your pursuers. Ale ne. To... Ten mohli vidět jedinýho přeživšího, ale moc dlouho teda přeživší nebyl. Tuším, že když půjdu k tomuhle, tak mě majzne, takže já k němu chodit nebudu. A, tady je baterka, super. Budeme si fotoaparát. Jo, a teď mám teda tušení, že tam tady někde bude pursuer. Protože to... Jo, tady je. Já tady. Do piče. To je nebudu ani nebudu. Já jsem měl schovat. Tak jsem dement, no. Tak jsem mal dement, že jo. Já pochčiju. Ty vole. A jdu. Tak nemají.
Tohle jsem solidně posral, protože já jsem se měl svojel do těch kabinek. A já, idiot, jsem vlez do těch dveří. No a rychle se svojit tady někde. Jo, doufám, že tohle bude v pohodě, doufám. Ale tuším, že jo. Dobrý, pojď vedle. Jako už mě se divím, že neslyší to, jak vzdychá. Vzdychá fakt nahlas, já bych vzdychal, jako aby řval, ty jak se posral, prděl, ty vole. Tak, teď teda Bukvice odchází. Že jsme čekali už dost dlouho, takže já lezu ven. Počkám. A uchyluju se k... Buserante! Aha, ten nás nehoní. OK, v pohodě. Jsem si myslel, že to byl tam ten původní a ten teda jsem tam vypařil. To bude nějaký... místní odpovědáme, prostě hodně máte do lidí, OK. Jop, a my stále teda následujeme krev. Nemůžeme. Jop, tak dobře. K těm se mi fakt... baterka. K těm se mi rozhodně nechce. Jo, my teda tady projdeme. Já teda tuším, že pokud se k těm dvou bukvám přiblížíme, tak nás instantně zabijou, protože mají nože. Čili tohle bude horší. Opět jsou pryč. Jo. Klasika, shovers. Potřebuji keycard, samozřejmě. Takže opět musíme do toho největšího hnusu. Oh, security. A už ne. Slevy. Okay. Tak to nás jsem zatáhl pouze, abychom viděli teda asi animaci toho, jak špekoun zase zabije na hlavu tomu sekuritákovi. Čili OK, máme přístup do sprch. Jo, a teď teda máme nový objective exit to the shovers. Jo, a tam teda je buzerant s nožem, takže já... Je to jasný, musí těli oči, takže já musím projít tudy. Mně přijde, že jsou nějaký zvrlí uchylové, který mě chtějí vykuchat a znásilnit ty díry, nebo já fakt nevím. Tudy? Myslím, že to není moc. Asi ne, takže já utíkám. A zavírám za sebou dveře, protože nechci žádný ze svých followers teda sem. To je celkem spooky. Jo, a tady panáček teda... Tady se teda asi děli fakt nějaký hnusný věci. Oh. To je docela creepy ksicht. Další dokumenty. Já úplně nesnáším, když prostě musím toto tání tmou procházet, to je úplně... Jako... Tudy jsem... Jo. Tudy jsme přešli, že jo? Jo. Teď teda musíme... Tudy ne.
To si lehce pamatuju. Lehoulince. A? Ne, tudy ne. O jo. Jo, tudy. Jo, já vím, tady budeme předtím Bekounem utíkat, tuším. Tohle zavřeme. A budeme teda sem. Jo, Bekoun, tak. Tam, jo, nahoru, aha. Okay, i když já jsem mu teďka ty dveře otevřel vlastně, aby... No to jsem pusu. Piče. Jo, ono to zavřel. Dolů, mrtko. No to prdele. Tak tohle je docela serious shit. Tyhle, asi bych se totálně zebil, jako do toho spadnout. Jo a teď... Teď pro nás bude špekáček. Že jo? Jo, teď nás bude špekáček. Tak to ne. Já normálně husím, ty je všude po těle, ty. Já fakt nenávid. Tak co, jdem na to? Jo, takhle čeknu, kam, když... On jestli nás chytne, tak nás instantně killne, čili jako... Baterie opět dochází, takže tak go for it. Go for it. Prostě shit happens. A strhej tě říkám. Nechci rychle ty vole. Dělej, běž. Dělej, kurva. Ty vole, dělej. Kam? Jo. To je dobrý. Ty krávo. Počkej. A, nemůže na nás, je v pohodě. Ty krávo. Jo, pochopitelně musíme tudy zase. Já šprdel, ne? Ty seš takovej čurák, ty. Ty krávo. Tam ne? Ty? Vypadá jako lísenku, volka. A tam teď? To je to nechně teď. Je uchylné. Tady čeknu, kdyby tady náhodou nějaká baterka byla. Baterku nevidím, tak jdu do piče. Nic. A, tam něco bliklo? Ne. Tady. Ten nás určitě nevím co, ale pokud se neprdele nebo já. Řešení. Co je vole, problémky, co? Tak, je to tady. Možný. Tam chčije subere, tyhle. No tam honí! To je prase skurvený! Ty.
teď jsem jak nějaký voyeur, tyhle, tak to ne. To je. Pak to ne, ty vole. A? Jasně. Ty vole, dík chlape. Já chápu, že kdybys mohl, tak zabiješ mě, ale dík. Tady jako fakt nic není a potřebuji baterky. To je fakt, jo. What's the experiment? The dead will perform on the living. Experiment. Skok. Paráda, šikula. Sice jako kamera by mi asi vypadala, ale určitě to tady. Pan Miles Upshur je prostě. Pan Invincible. Tady myslím, že po mně někdo půjde, ne, ale. Jo, půjde ne. Teda... Ty sračko! To je hajzl. Proč mě bouchá? Co jsem mu udělal? Tak to bylo těsné. Milesy, ty jsi už plantulista. A tady je panáček. Vole. Co přijde ke mně a může se mít prostě obuškem. Bezdůvodně, jako. Nevím, nevidím ten důvod. Jo, tak. Follow the blood. Jo. Nic. Vážně nic, ani jedna pitomá baterka. Kde je rádio a v rádiu jakou baterky nejsou nebo co? Naťápu trošku. OK. Tady. To si nemetal. Bude kouknu na čas, ještě máme pár minut, takže... Jo. A teda... Tak mi bouřky ty. Jo, a teď teda budeme... Tak se mi teda vůbec nechce víc, ale... Musíme sem, takže... O, jistě. Severs. To nic není. Čím tady? Baterie. Tyve, tak to je. Hurrej! Teď. Ten panáček spinka. Řekněme, že spinka. Jo. Já nevím proč, ale v každý spooky hře prostě vždycky Severs. Vždycky, ale. Pravidlo číslo 1 prostě. To je fakt jako nechutný. Ne, sudy ne. Tam? Tamhle? Jo, tamhle! Jo, a já tuším, o co tady půjde. No nic, já dnešní díl utnu tady. Děkuju za všechny komenty, za subscriby a za lajky na videu a těším se na další díl. Takže zatím čus.